Vítám vás jménem Tajemství Bible ke studiu třetí části tématu, co učí duch proroctví o tříbení Božího lidu. V minulých přednáškách jsme již hovořili o skutečnosti, že Boží církev vždy procházela a také dnes prochází procesem tříbení neboli očištěním. Důvodem tříbení je, aby Bůh mohl dokončit svůj úmysl se svojí církví. Boží nebeská církev již procesem tříbení prošla. Mám na mysli vzpouru Lucifera a jeho andělů proti Bohu a jeho věrným andělům. O tom se dočteme v knize Zjevení 12, verše 7 až 9. Tam je psáno, v nebi nastal boj. Michael a jeho andělé bojovali s drakem. A drak bojoval i jeho andělé, ale nic nezmohli. Na nebi už se pro ně nenašlo místo. A ten veliký drak, ten dávný had, zvaný ďábel a satan, který svádí celý svět, byl svržen. Byl svržen na zem a jeho andělé byli svrženi s ním. Satan a padlí andělé se rozhodli, protože měli svobodnou vůli, kterou jim dal jejich stvořitel, že nebudou se svým stvořitelem spolupracovat. Postavili se proti němu a v nebi došlo k válce. Boží věrní andělé se rozhodli, že zůstanou Bohu věrní. Tříbení v nebi tedy již proběhlo. Vytvořily se dvě strany, které stojí nesmiřitelně proti sobě. Vzpoura se rozšířila na naší zemi díky pádu Adama. A tak jako andělé, i každá lidská bytost se ve svém životě rozhoduje, na které straně konfliktu chce stát. I člověk má svobodnou vůli, že? Jsou jenom dvě možnosti. Dobro nebo zlo. Bůh nebo Satan. Proces tříbení na naší zemi ještě dokončen není. Až bude dokončen, tak Bůh sjednotí svoji církev nebeskou s církví pozemskou, a bude mít jednotnou církev. Celý vesmír bude žít v harmonii a míru se svým stvořitelem. To je ve zkratce biblická zpráva o vesmírném konfliktu mezi silami dobra a zla. Otázkou je, jakým způsobem probíhá tříbení zde na zemi. Ellen White napsala v knize Duchovní dary, svazek 2, strana 201, že církev musí být očištěna a bude. Ale jak to Bůh udělá? Dal nám všechny informace? Nebo nás ponechává v nejistotě? V knize Amos 3:7 se dočteme. Jistě, panovník Hospodin nepůsobí nic, aniž sdílí své tajemství se svými služebníky proroky. Můžeme být vděční, že nám Pán zjevil, jak bude tříbení probíhat. Dříve se zrní prosévalo takovým způsobem, že se na sklizené klasy šlapalo nebo se do nich mlátilo. Pak se to všechno vyhazovalo do vzduchu, vítr odvál plevy a zrní spadlo na zem. Boží proroci popisují tento proces, aby znázornili očištění Boží církve. Za normálních okolností zůstávají zrní a plevy v církvi pohromadě. Až pak přijdou větry falešných učení, konfliktů a pronásledování, tak odvanou plevy od zrní a církev bude očištěna. Pojďme se podívat, jakými způsoby Bůh čistí svůj lid. V procesu očištění hraje roli pokušení. V listě Jakubově 1, 13 a 14 se dočteme. Když je však někdo pokoušen, ať nikdo neříká, že to pokušení je od Boha. Jako Bůh nemůže být pokoušen zlým, tak také sám nikoho nepokouší. Když je někdo pokoušen, vždycky jej vleče a vábí jeho vlastní chtíč. V prvním listu Korinským 10.13 apoštol Pavel píše. Jak vidíte, nezmocnilo se vás pokušení,
které by pro lidi nebylo běžné. Ale Bůh je věrný. Nedovolí, abyste byli pokoušeni nad své možnosti. Uprostřed zkoušky vám poskytne východisko, abyste mohli obstát. Oba tyto texty nám jasně říkají, že Bůh není ten, kdo pokouší. Naopak dává nám sílu, pokud chceme, pokušení přemáhat. Tuto duchovní sílu velice potřebujeme. Ellen White v knize Velký spor věků, strana 625, píše: Každý člověk bude vyzkoušen. Pravý křesťan se projeví tím, jak bude odolávat pokušením. Satan zná velmi dobře naše zděděné a vypěstované sklony k hříchu. Svá pokušení předkládá takovým způsobem, aby přesně oslovila náš charakter a osobnost. Proto je pro nás nesmírně důležité, abychom rozuměli hříšným touhám a sklonům našeho vlastního srdce. Pojďme se nyní podívat na některé specifické způsoby, jakými budeme prověřováni, a už jsme v podstatě v době tříbení, které je v plném proudu již nyní. První způsob, by se dalo říct, je takzvané světáctví. Ellen White jasně říká, že svět bude prostředkem, který protříbí církev a prozkouší upřímnost jejich členů. V biblickém komentáři Adventistu 7. dne je citát ve svazku 6. od Ellen White na straně 1102 a je zde citován manuskript 3 z roku 1885. A tam je psáno: Svět nabízí možnosti, které, když budeme akceptovat, tak nás postaví do situace, kde náš život nebude v harmonii s tím, co tvrdíme, že jsme. Citát tak pokračuje: Jestliže jdeš cestou, která směřuje do nebe, tak počítej s tím, že svět se postaví proti tobě. Na každém kroku se budeš muset postavit Satanovi, jeho padlým andělům a proti všem, kdo přestupují Boží zákon. Do života se ti budou vměšovat pozemské autority. Budeš prožívat soužení, psychická zranění, urážky, posměch a pronásledování. V Matoušově evangeliu 6, verš 24 Ježíš říká: Nikdo nemůže sloužit dvěma pánům. Také apoštol Jakub říká v listu Jakubovu 4, verš 4: Vy nevěrníci, nevíte, že přátelství se světem znamená nepřátelství s Bohem? Kdokoliv se rozhodne být přítelem světa, stává se Božím nepřítelem. Každý z nás má sklony díky naší padlé přirozenosti následovat svět a jeho cesty. Kromě toho jsme byli určitým způsobem trénováni, abychom sloužili světu. Televize a internet má obrovský demoralizující vliv na všechny lidi, i na adventisty 7. dne. Taky sobectví, touha po penězích, závist a tak dále mají vliv na Boží lid. Všechna tato zla ničí ducha pokory v Božím lidu. Mnozí, kteří mají tyto pocity v srdci, si to ani neuvědomují. Ellen White píše v knize Svědectví církvy, svazek 1, strana 140. Žádostivost, sobectví, láska k penězům a láska ke světu jsou zahnízděny v řadách světitelů soboty. Toto zlo ničí ducha sebezapření v Božím lidu. Ti, kteří mají tuto žádostivost ve svých srdcích, si to ani neuvědomují. Zmocnila se jich nepozorovaně a dokud nebude vymýcena, je jejich zkáza právě tak jistá jako Achanova. Mnozí lidé tvrdí, že od doby, co toto Ellen White napsala, se mnoho změnilo. Je pravda, že se toho ve světě mnoho změnilo, ale lidská přirozenost se nezměnila. Ani způsob, jakým se Bůh dívá na tento svět.
Zkoumejme tedy naše srdce, abychom zjistili, co v nás je, abychom nebyli vytříbeni. Druhým takovým bodem tříbení je prosperita na jedné straně, nebo naopak nepřízeň osudu. Je to způsob, jak se nás Satan snaží zničit, a ten jeho způsob je dostat nás do extrémních situací. V knize Svědectví církvím, svazek 4, strana 89, Ellen White píše: prosperita rozmnožuje množství členů, těžkosti je z církve vyhánějí. Mnozí členové církve mají vznešené plány, když všechno dobře funguje. Když se ale setkají s protivenstvím, vzdají se své víry. Protivenství tedy ukazuje, jakou hodnotu má věřící člověk. Ještě nebezpečnější než protivenství je ale blahobyt. V knize Proroci a králové na straně 60 Ellen White píše: soužení a protivenství mohou způsobit bolest a žal. Avšak největším nebezpečím pro duchovní život je blahobyt. Nepodřizuje-li se člověk ustavičně Boží vůli, není-li posvěcován pravdou, vzbudí v něm blahobyt zcela jistě přirozený sklon k opovážlivosti. Jsme tedy vystaveni dvěma nebezpečím. Buď to zapírání víry díky protivenství, nebo bezstarostnost a lhostejnost v době prosperity. Apoštol Pavel nám dává radu, jak uniknout oběma problémům. V listu Filipským 4, 11 a 14 apoštol Pavel píše: neříkám to proto, že bych trpěl nedostatkem. Naučil jsem se totiž být za všech okolností spokojen. Umím se uskromnit a umím užívat hojnost. Do všeho jsem v každém ohledu zasvěcen. Být sytý i hladový, mít nadbytek i nedostatek. Všechno mohu v Kristu, který mě posiluje. Zachovali jste se ale krásně, když jste mi pomohli v tísni. Musíme si vypěstovat postoje, se kterými nelze pohnout. To se nám podaří pouze, když budeme pěstovat stálý vztah s Kristem a budeme na něho stále myslet. Nesmíme dovolit okolnostem, aby rozhodovali o naší víře. Musíme být věrní, nezávisle na tom, co se kolem nás děje. Třetím takovým bodem tříbení jsou falešné doktríny, nauky a teorie. Bůh má zvláštní zájem o církev adventistů sedmého dne, protože si ji vyvolil, aby šířila pravdu v době konce. O pilíře naší víry se máme podělit s celým světem. Není divu, že se Satan neustále pokouší překrucovat pravdu a vnášet zmatek do našich řad. V knize Svědectví církvi, svazek 6, strana 129, Ellen White píše: Satan přinese různé teorie, aby převrátil pravdu. A v knize Vybrané spisy, kniha 2, strana 25, je psáno: každá myslitelná, falešná a klamná doktrína bude představena lidmi, kteří si myslí, že mají pravdu. Satan používá lidi v církvi k tomu, aby skrze ně šířil falešné nauky a teorie. Proč ale Bůh dovoluje, aby se to stalo? Někteří si myslí, že je to proto, že Bůh církev opustil a my bychom to měli udělat také. Písmo nás ale nabádá, abychom opustili církev pouze v případě, že se stala duchovním Babylonem. Otázkou je, jestli se Bůh dívá na církev adventistů sedmého dne jako na Babylon, jenom proto, že jsou mezi námi lidé, kteří šíří falešné nauky. Podle mého názoru to tak rozhodně není, protože jenom nauky, jako je uctívání neděle, nesmrtelnost duše a jiné vážné hereze, utvářejí podle ducha proroctví, tedy
Ellen White, Babylon. V knize Vybrané spisy, kniha 2, strana 68, Ellen White píše: Babylonské víno je povýšení falešné soboty nad sobotu, kterou pán Hospodin požehnal a posvětil, aby byla člověku k užitku. Také je to učení o nesmrtelnosti duše. Tyto příbuzné hereze a odmítnutí pravdy přeměňují církev na Babylon. Králové, obchodníci, vládci a učitelé náboženství jsou všichni v skorumpované harmonii. A v knize Svědectví kazatelům tato autorka na straně 61 píše: Padlé denominační církve jsou Babylon. Babylon podporuje jedovaté doktríny víno omylu. Toto víno omylu je tvořeno falešnými doktrínami, jako je přirozená nesmrtelnost duše, věčné utrpení bezbožných, popření existence Krista před jeho narozením v Betlémě a obhajování a vyzdvihování prvního dne týdne nad Božím svatým a posvěceným dnem. Také nás duch proroctví upozorňuje na to, že bychom měli vnímat jenom rozhodnutí generální konference jako oficiální hlas církve. V knize Svědectví církvy svazek 9 na straně 260 napsala: Pán mě častokrát poučil, že žádný lidský úsudek by neměl být podřízen úsudku kteréhokoliv jiného člověka. Nikdy by se názor jednoho člověka nebo několika málo lidí neměl pokládat za dostatečně správný a dostačující, aby ovládl dílo a mohl rozhodovat o tom, které plány by se měly provést. Když se však uplatňuje úsudek bratří, zhromážděných ze všech polí generální konference, pak se soukromý a nezávislý úsudek nesmí tvrdošíně prosazovat. Nikdy by si neměl žádný pracovník pokládat za ctnost vytrvale lpět na svém nezávislém stanovisku, které odporuje rozhodnutí všeobecného celku. Konec citátu. Takže aby se církev adventistů sedmého dne stala Babylonem, musela by generální konference jako reprezentant celosvětové církve přijmout takovéto heretické nauky. Jedině tehdy by Bůh vyvolal svůj lid z takové církve. Znovu se ptáme, proč tedy dovoluje Bůh, aby se do církve dostaly falešné teorie a nauky? Má k tomu dva důvody. Za prvé, tím, že to dovolí, se snaží probodit svůj lid. Svědectví církvy, svazek 5, strana 707. Tam je psáno: Bůh vyburcuje svůj lid. Když jiné prostředky zůstávají bez úspěchu, vznikají bludná učení, která přivádějí tříbení a plevy budou odděleny od pšenice. Pán vyzývá všechny, kteří věří jeho slovu, aby se probudili ze spánku. V knize Myšlenky z hory blahoslavenství na straně 33 Ellen White píše: Božím úmyslem je, aby pravda byla podána do popředí a stala se předmětem zkoumání a diskuze, a to i přes pohrdání, kterému je vystavena. Mysl lidí musí být rozrušena. Každý spor, každá výčitka, každá snaha omezit svobodu svědomí je způsob, kterým Bůh probouzí mysl, která by jinak spala. Konec citátu. Pán ví, že jeho lid není připraven na krizi, která je před ním. Ví, že dokud se neprobudíme z duchovního spánku a dokud nebudeme do hloubky studovat Bibli, tak krizi neustojíme. V knize Velký spor věků na straně 593 až 594 je psáno: Jen ti, kteří posilují mysl pravdami Bible, obstojí v posledním velkém boji. Bůh umožňuje hereze a pohrdání biblickou pravdou,
aby nás motivoval všechny tyto souvislosti prostudovat. To nás pak připraví k tomu, abychom obdrželi Boží pečeť. V biblickém komentáři Církve adventistů 7. dne ve svazku 4. na straně 1161 je ocitován manuskript 173 z roku 1902. A tam je psáno. V okamžiku, kdy je Boží lid zapečetěn na svých čelech, což není pečeť, která je viditelná, ale je to takové zakotvení v pravdě, jak po stránce intelektuální, tak i duchovní, že nemohou být pohnuti. Když je tedy Boží lid zapečetěný a připraven pro tříbení, tak tříbení přijde. Ve skutečnosti už začalo. Boží soudy již nyní zasahují zemi a to nám dává varování, abychom věděli, co přichází. Konec citátu. Druhým důvodem, proč Bůh dovoluje šířit falešné teorie, je, aby se projevil skutečný postoj jeho lidu vůči tomu, čemu věří. Většinou lidé na falešné teorie reagují dvěma extrémními postoji. Na jedné straně jsou lidé s povrchním chápáním. Ti budou akceptovat jakoukoliv senzační myšlenku jako pravdu. V knize Svědectví kazatelům strana 112 je napsáno. Když přijde tříbení tím, že budou představeny falešné teorie, tak povrchní čtenáři, kteří nejsou nikde zakotveni, jsou jako pohybující se písek. Takoví lidé činí sami sebe zranitelnými a budou odváti každým větrem falešného učení, stejně jako vítr odvane plevy od zrní. Apoštol Pavel varoval před stejným nebezpečím ve své době. Skutky apoštolů 20, verš 30. I z vás samotných povstanou lidé, kteří budou překrucovat pravdu, aby strhli učedníky za sebou. V historii Církve adventistů 7. dne jsme viděli takové falešné učitele, jako byli například Ken Wright, Bellinger, Brinsmead, Ford, Radslav a jiní. Ellen White o takových lidech říká, že jejich záměr zanikne. V knize Vybrané spisy, kniha 2, strana 69, o tom píše. Ti, kdo budou dbát tohoto falešného poselství, a pokoušet se působit v tom smyslu na druhé, budou oklamáni a nakonec vyhlazeni, protože přijali předložené podvody. Její slova se doslova naplnila. Stejně skončí i ti, kteří je následují v dnešní době. Druhý extrémní způsob, jak lidé reagují v církvi, kteří znají pravdu na falešné teorie, je, že projevují nekřesťanský charakter, když oponují těm, které přistihli při chybě. Takoví lidé naplňují církev satanovým duchem tím způsobem, jak obvinují druhé místo toho, aby se snažili situaci řešit v duchu pokory, jak je psáno v listu Galackým. List Galackým, tedy 6. kapitola, verš 1. Bratři, upadne-li někdo z vás do hříchu, vy duchovnímu pomozte v nápravě. Dělejte to ovšem ve vlídném duchu a každý si dávej pozor, aby sám nepodlehl pokušení. Pokud budou takoví lidé dále projevovat nekřesťanský charakter, tak podkopou svou vlastní víru. Bez silné víry, která by je ukotvila, jim ale hrozí nebezpečí, že i oni budou odvanuti jako plevy. V obou případech se projeví pravý charakter lidí. Buďme tedy trpěliví, když jsme svědky toho, jak falešná učení a různé teorie způsobují prosívání nebo tříbení v církvi. Když se setkáme s falešnou teorií nebo učením, studujme hlouběji písmo a spisy Ellen White, abychom pro sebe objevili, co je Boží pravda. Jenom tak můžeme bojovat chytře proti chybám. Přitom bychom neměli být nepřátelští vůči církvi jako takové.
Kdybychom takoví byli, tak bychom špatným způsobem reprezentovali našeho trpělivého Pána Ježíše. Dalším takovým bodem tříbení je to, čemu můžeme říkat přímé svědectví. Když se lidé probudí a začnou více studovat Bibli a modlit se, zjistí, že jsme věnovali málo pozornosti, jak k nám Bůh promlouval skrze Bibli a i spisy Ellen White. Jak Bible, tak i svědectví Ellen White způsobí tříbení Božího lidu, protože mnozí nebudou respektovat inspirované rady. V knize Rané spisy na straně 270 Ellen White píše: Ptala jsem se, jaký význam má toto tříbení, jehož jsem byla svědkem, a bylo mi ukázáno, že bude vyvoláno přímým svědectvím věrného svědka Klaudicejské církvy. Bude působit na srdce toho, kdo je přijme, a přivede jej k tomu, aby vyzdvihl korouhev a zvěstoval přímou pravdu. Někteří lidé však toto přímé svědectví nesnesou. Postaví se proti němu a tak vznikne tříbení mezi Božím lidem. Mnozí lidé, kteří si přečtou tento text, pochopí, že ten, kdo odmítne svědectví přímého svědka, bude tím, kdo bude vytříben. To je pravda. Ale podívejme se hlouběji do tohoto textu. Konfrontace, která je zde popsána, projeví také srdce toho, kdo přímé svědectví dává, stejně jako toho, kdo ho přijímá. Existují lidé, kteří ve snaze bránit církev a biblické pravdy jsou uraženi, když jiní odmítnou to, co oni říkají. To často vede k nepřátelství, hořkosti a odsouzení. To může způsobit, že mnozí opustí církev. Pokud ale ti, kteří brání pravdu, jednají takovýmto způsobem, odhalí své vlastní sobectví a pýchu. Žalmista říká v Žalmu 119, verš 165. Kdo milují tvůj zákon, mají hojný mír, žádné překážky je nesrazí. Ježíš řekl, že skutečný ctitel Boha ho bude uctívat v duchu a v pravdě. Jan 4, verš 23. Ježíš říká: Přichází chvíle a už je tu, kdy praví ctitelé budou uctívat Otce v duchu a v pravdě. Takové totiž Otec hledá, aby ho uctívali. Bůh je duch a ti, kdo ho uctívají, ho musí uctívat v duchu a v pravdě. To, jakým způsobem reagujeme na chyby jiných, zjeví nejenom hloubku naší víry, ale také, jestli máme Kristova ducha. Ellen White píše v knize Myšlenky z hory blahoslavenství na straně 128 až 129. Jsi-li ochoten obětovat svou důstojnost nebo dokonce položit svůj život pro záchranu bloudícího bratra, vyňal jsi trám z vlastního oka a jsi připraven mu pomoci. Pak se mu můžeš přiblížit a působit na něj. Káráním a výčitkami se ještě nikdo nenapravil. Mnozí tím však byli odvráceni od Krista a zatvrdili svá srdce. Laskavé a zdvořilé chování může zachránit bloudící a přikrýt množství hříchů. Obraz Krista ve tvé povaze zapůsobí přetvářejícím vlivem na všechny, s nimiž přijdeš do styku. Dovol Spasiteli, aby se mohl v tobě denně projevovat a dokazovat na tobě stvořitelskou moc svého slova. Mírný, přesvědčující a mocný vliv, který v lidech vytváří krásu povahy našeho Pána a Boha. Posledním bodem tříbení bude krize nedělního zákona. Všechny ty zkoušky, o kterých jsme hovořili až doposavat, způsobí, že budou odstraněni někteří nevěrní členové z církve. Tato poslední zkouška odstraní
poslední zbytky plev od zrní. V knize Svědectví církvy, svazek 5, strana 80, je napsáno. Pán ukáže, že koště je v jeho rukách a že dokonale vyčistí svoji podlahu. Toto se bude odehrávat v době nedělního zákona. V knize Svědectví církvy, svazek 5, na straně 81 Ellen White píše: není daleko doba, kdy zkouška přijde na každého člověka. Bude nám vnucováno znamení šelmy. V této době bude v církvi odstraněno zlato od strusky. Tato poslední zkouška způsobí poslední očištění církve adventistů sedmého dne. Ti, kteří se plně nepodřídí Božímu vedení, opustí Boží ostatky. Někteří lidé se v současné době snaží identifikovat věrné věřící v církvi, ale to je nemožné, protože, jak píše Ellen White v knize Svědectví kazatelům a pracovníkům evangelia na straně 61, jenom Pán zná ty, kteří jsou jeho. Dále nás Boží prorok varuje v knize Proroci a králové na straně 189. Ať se nikdo nesnaží sečíst Izrael v dnešní době. S naším omezeným chápáním nejsme schopni posoudit, kdo jsou věrní členové Božího lidu. Tak jako prorok Samuel, tak i my máme tendence posuzovat, co je zjevné očím, ale jen Pán ví, jací jsou lidé ve skutečnosti. O tom se dočteme v knize Samuel 16, verš 7. Hospodin ale Samuelovi řekl: nevšímej si jeho zevnějšku ani jeho výšky, protože jsem ho odmítl. Hospodinův pohled je jiný než lidský. Člověk se dívá na zevnějšek, Hospodin se dívá na srdce. Věrní i nevěrní členové církve jsou nyní pro lidské oko nerozpoznatelně pospolu. Co se stane, až přijde krize nedělního zákona, popisuje Ellen White v knize Svědectví církvi, svazek 5, na straně 81. Tehdy, kdy budou stromy bez ovoce vysekávány jako škůdci půdy, kdy zástupy falešných bratrů budou odlišeni od pravých, tehdy budou skrytí jednotlivci zjevení a slavnostně se zařadí pod Kristův prapor. Ti, kteří byli vůči sobě plaší a nedůvěřiví, se otevřeně přiznají ke Kristu a jeho pravdě. I ti nejslabší a nejváhavější v církvi budou jako David ochotní k činu a plní odvahy. Čím hlubší je noc pro Boží lid, tím jasněji svítí hvězdy. Konec citátu. Teprve tehdy, píše Ellen White v knize Svědectví církvy, svazek 5 na straně 80, citát, budeme schopni lépe posoudit sílu Izraele. Vždycky se charakter projevuje v dobách krize. Teprve události ukřižování Ježíše ukázaly skutečný stav jeho učedníků. Stejně tak i zklamání v roce 1844 ukázalo, kdo byli skuteční milerité. Nyní nám Bůh ve své milosti ukazuje, co bude naší ultimativní zkouškou a jak se na ní máme připravit. Výsledkem krize kolem nedělního zákona bude, že Boží církev bude očištěna. V knize Svědectví církvi, svazek 9, na straně 228, Ellen White píše: Boží láska k jeho církvi je nekonečná. Jeho péče o své dědictví je neustálé. Nedopustí, aby na církev přišlo jiné soužení než to, které je nutné pro její očištění, pro její přítomné i věčné blaho. On očistí svou církev, jako očistil svůj chrám na počátku a konci své pozemské služby. Stejně jako Ježíš očistil svoji církev ze všech nečistot na začátku a konci své pozemské služby, tak očistí svou církev v době konce. Ježíš očistil svou církev na začátku jeho služby jako velekněze
ve svatyni svatých ve velkém zklamání v letech 1844. Nyní, když se jeho služba v nebeské svatyni blíží ke konci, můžeme očekávat, že opět očistí svoji církev v době konce. Ale tentokrát nás varuje dopředu, že to přijde skrze krizi nedělního zákona. Ellen White píše v knize Svědectví církvy svazek 5 na straně 82. A pak se objeví Kristova církev, zářící jako měsíc, čistá jako slunce a strašná jako armáda s praporem. Já vám tedy děkuju za vaši pozornost a těším se opět s vámi naslyšenou v dalších přednáškách s tajemstvím Bible.